pekelný léto. Nuda, nuda, nuda. Co takhle pořádný od vás? Natoč pro nás videovzkaz. Co ti za něj dáme? Dáme ti na týden super páro, ranec jídla, samozřejmě tě ubytujeme, navíc vyfasuješ foťák, aby byla nějaká dokumentace, a iPad mini. Navíc můžeš zažít tandemový seskok nebo výlet s hamrem. Neseď doma a pojď se bavit. Očko ti splní prázdninový sen. Více na Očko TV. Opravdu stačí jen poslat video pozdrav. Tuto soutěž vám přináší značka S-Budget, kterou najdete v hypermarketech Interspar. Auto ESA. První certifikovaný prodejce ojetých vozů. www.autoesa.cz iStyle, tvůj místní Apple expert, ti přeje hezké léto. Děkujeme dalším sponzorům akce.